vás tady vítám, moji drazí, moji milí. Ty, co z převeliké dálky k nám zamířili, i ty, co jen kousek cesty k nám vážili. Vítám všechny, co přišli, aby dnes se mnou krásnou pohádku oživili. Ve staré knize je ona ukryta a pavučinou času přikryta. Ale ten, kdo ji chce uvidět, musí se zhluboka nadechnout a tu pavučinu odfouknout. Tak pozor, raz, dva, pořádně se nadechni, zavři oči, až řeknu 3, foukni a oči otevři. 3. Byl jednou jeden stařík a stařenka. S nimi žili 2 dcery, Nastínka Staříková a Marfuša Stařenčína. Mami! Stávej, dětku, drahouška Marfušku, pípají komáky. Nemůžu spát, počívat. A co ty moje měla dělat? Co chce Marfušce, dřevu kurčoky? Hle jsem ti poručila, ale ťukat o sebe je lízemí. Jsem ti neporučila. Tu se usaď, holubičko, tu měsíc svítí jasné. Je tu ticho, je tu krásně. A než kohout zakokrhá, ať máš dlouhou punčochu, jinak ti mají měla vlasy vyškubu. Sluníčko krásné, chvíli mě nech ještě plést, sice mě stihne krutý trest, Macecha mi vyškube vlasy. Děkuji ti, Třenko jasná. V kohoutku zlatý, a ti to Pán Bůh splatí. Zachránil si mě, upletla se mi. Nelízač! Tak co, holubičko, jsi hotová? Tu je. Ty čarodějnice, ty zmije proklata, ale podruhé já ti dám pořádnou práci. Teď běž, dej na dobytku, naštípej dříví a uklíz dvůr. A? Sním či bdím, je to sen, to též ráno, tentýž den. Ale teď už jinde jsme, je to jiná vesnice. Synáčku, No co ještě? buď opatrný. Dobrá. A nezapomeň na mě. Dobrá. Vždycky pomáhej slabším. Dobrá. A starším. Dobrá. Ivane, podívej se, Ivane, šoty má vyšívané.
strašná sestičko, dobrý junák, teď tebou jde, chce poznat svět maličko. Před naší za naší cestama, ať nepráší, hej! Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já věru jsme, zkrátka chlapec, jak má být. Před naší za naší cestama, ať nepráší, hej! Cestičkou půjdu stále vpřed, nevěstu si vyhledá a musí být jak jarní květ. Jinak budu radši sám před naší za naší cestama, ať nepráší, hej! Jak dlouho se Ivan touhal po širém světě, o tom nic nevím. Zašel až do dalekých a neznámých krajů. Trošičku čaruju a je mi to smutno. Pojď, zahrajeme si spolu na honěnou. Chceš? S tebou na honěnou, co myslíš, že tě hned chytnu? Chytneš? Chytnu. No tak dobrá, když mě chytneš, daruji ti pevný luk a vité střely. Platí? Platí. Kde je? Ivánečku. Nechytil, tak co chceš? Jsi chlapí. Za to, že jsi začínal prášku. Dám. O, co jsou kouzla? Odpustila jsi na mě. No ty jsi čaroděj. Hráčce. A proč? Na to hlavní jsi zapomněl. Na jsem ještě zapomněl. Zapomněl si poděkovat a zem se vypokojí. Nenad se koní hned, to potom bude špet a se ti medvěd spadne na zemi. No což, Ivane, medvěd se vypokloní až zemi, ale ty přitom mohl nejsi už
co máš na práci? Zalévám suchý pařez. A toho budeš dlouho zalévat. Tak dlouho, dokud nám nevykvetou květy. Květy? Macecha mi to poručila. Máš zřejmě zlou macechu. Ani ne, takovou, jak to bývá. A jak ti říkají? Jmenuji se Nastia a říkají mi Různý. Jo? Tatínek mě říká Nastěnko. Sestra mě říká Nastěo a macicha mě říká ty čarbenice, ty změjiny. Nastěnku moje milá, vem si mě za muže. Hurta to bereš. Nejím se ti se mladý, hezky. To je pravda, chodí se k tobě nehodí. A proč? Chvástat se neumím, proto. Což já chvastám, abys věděla, jak všechno dokážu. Tak? Ano, za pluhem zdatný jsem a v boji obstojím. Nám tančit i pracovat, ryby zvěř lovím rád. Budeme po medvědici jednou ráno vtažit. Nechy, vždyť máme A píďata. to nevadí. Nastěnko, co je s tebou? Jsi živá. Co to se mnou provedla, ty červeníce proklatá? Ivánku, já za to přece nemohu. Taky nám tě ty směrvata. Já tě střelou srazila, ty jsi mi pírkem život zkazil. Ivane, ty palice medvědí. Odpust mi, dědečku, žibečku, odpust. Tak vidíš, dopadlo to za tebe. Medvěd se mi klaní k zemi a už vece olívá. Dal jsi mi ponaučení. A teď pověz, podaj mi, jak by se stal zase člověkem. Ty chudáku bohatýre, ty palice medvědí. Trochu se na sebe podívej, jak jsi vlastně žil. Vychválil jsi se až do nebe a rád si měl jen sám sebe. Pro sebe si jen žil a lidem si ublížil. Vzpomeň si na Nastěnku, jak jsi ji urazil. Nastěnku. Neuměl si vykonat dobrý skutek. To je má odpověď, to je má rada. Dál se uvidí, zda chápeš nebo ne. Tady není, co bych měl chápat, tak budu a budu konat dobré skutky. A pak se dobrý dív na člověka promění. Ivane, nic si nepochopil, Ivane.
Kolik máš horníčku? Co 2,5 trojník? Když je to tak, dám ti 5. Jaký Pěťák na dobrý skutek? Mama, Turka! Dobrý skutek? Z největší radosti. Já nevím, jak jsem udělal dobrý skutek. Tak ho udělej. Sedni si. Tam si mám sednout. Náš ben. Náš ben, to mě? Miláčku, to stačí, ale víte, říkají
potkali, že máte 2 dcerušky. Mohli jste to potkali, co vám to nahali. Mama tu jednu dceru má a to jsem já. Ne, že se nám prokažte a tu druhou ukažte. Mámo, Můžeme snad druhou ukázat. Nastínko. Ty miloučka, hodňoučka, ukaž se hostů. No, to bychom tedy nechtěli, jak strašidlo do zelí. ano, díc. Téhle musí se každý lehnou musí. Celá to tatínko. Ale Čím vás může uctít naši milí hosté? Jděte na sem, čí rybou, dejte nám co libo. Můj synáč moc rád husí a tříčka. tak ano. Násto, to ne, ať nám nevystají do přichystá. Mámo. A my se synkem podíváme, jaká je tu hospodinka. To se musí pořádně přivázat, holčičko. Tak vy moji dcerku nechcete. Kdo vám řekl, co my chceme? Snad ano, snad ne. Ať se sám rozhodne, kterou dcerku si tu u vás vybere. Tuhle, tedy ne, tuhle dcerku chce. Na stěnku chci za ženu. Tak minulý týdny celé od neděle do neděle. Veze stařík dcerku dnes, tam, kde nejlepší je les. Zlá macecha si to přála a na stínku z domu vyhnala. Pořád muže plísnila, div chudáka nebyla. Nadávala, skuhrala, až na stínku vyhnala. Přivedu Markušce ženíka, už prosím za nás ho pospíchá. Zavezí do lesa, nedýka, ať už ji doma nepotká. Ať mě ta babka třeba přivede do hrobu. Já tě tu dcerušku v lese nenechám. Jdeme domů. Ty tě utíhá za dívku, utrácí těch strtí. Z Bohem, nespomínej na mě bez zlé. Chalupko, tak je pivo. Otoč se a jdi ke mně, furcho. Co jste? Ha, Ivan přišel nečkán nezván. Chaloupku otočil a mne tím probudil. Nebylo mu asi moc, že do lesa měla chod. Babo, já gostuj. Nijak nečaruj. Musíš ke mně odnábět. Pomož mi na stěku zachránit. Pomoc mě nehledej. Radši rychle utíkej. Ha, chalupo, v lesu vchod a zadek stojí k Ivanovi. K lesu zády ke mně vchodem. V lesu vchod k Ivanovi zády. V lesu zády ke mně vchodem. Uličníku, Stejně to nehraju, chalupko, ke mně. ke mně. Ke mně? Počkej, však já ti ukážu. A nespoléhej na svou sílu. Ty máš svaly, já mám čáry. Cufír, šalfír, tě věný bohatý. Vůbec se ostrčte, ať chce nebo ne. Bude z něho dobrá pečeť.
Naspěnka láska, nesmysl.